Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 1, cvičení 4, přečteme si zadání. Matýsek znázornil čísla. Dokážete napsat, o která čísla se jedná? No, tak jdem na to. Prohlédnu desítky jako deseti koruny, kolečka jako jednotky Jedno koruny, jednička tady není, ale jednotky. Takže 1, 2, 3 desítky, třikrát přečtu desítku, 10, 20, 30, 30, 1, 2, 32 znázornil Matýsek. Dvě desítky, 20, kolik jednotek? 1, 2, 3, 4, 5, číslo znázorněné 25, 1 desítka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jednotek, 17, 3 desítky, 3 jednotky, 33. Tak tohle snad nemusíme dál vysvětlovat. Tohle zvládnete sami. To budete mít rychle, to já vám věřím.